Čau, já jsem se Neček 11 Gamekeepers CZ, já vás vítám u dalšího Let's Playe. A tento Let's Play je velmi speciální, protože je venku. Za prvý tu máme 3 kamery, to je první věc, a za druhý je to Let's Play na hru, kterou jsem ještě nenatáčel, Spin Tires, a ještě za třetí je to venku. Takže úplně super kombinace. Tuhle hru jsem už tak trošku hrál, takže aspoň už trošičku snad budu vědět, o co tu jde a tak. Prostě tu projíždíme krajinou. Hej, jedem. Tak, projíždíme tu krajinou v terénu, je to někdy hodně těžký terén a pak třeba máme tu různý úkoly a můžeme se odemykat další vozidla a tak. Takže je to úplně super. A teď jsme se právě trošičku víc probořili, no tak to jsem trošičku nevychytal. Pak je tu různý výhody, jsou tady třeba například, že můžeme se vytahovat navzájem, tak tady je to teda nějaký hodně těžký terén. No, to je dobrý. Tak co, vyjedem z toho? Ehem. To se nám trošičku nepovedlo. Nevadí, to se stává. Ještě se můžeme, když tak, vytáhnout. I když teda nevím, jestli tenhle ten terén nějak, jestli nám zrovna pomůže nějak, no. Asi nejsem úplně jistý, ale tak zkusit to můžeme. Aha, tam ani nedošáhneme. Dobře, dáme si mapu. Jak se dávala mapa? Tabulátorem? Ne, F1, jo, F1. Tak dáme si tadyhle. No, nákladák. Tak jedem. Tohle to si dáme, můžeme si tady instalovat nějaký vylepšení, tak si tady nainstalujeme tohle, počkej. No já bych si to docela rád nainstaloval, ha? Jo, dobrý, tadyhle teďkom. Jo, už to máme na sobě. Počkáte, ještě ne, teď až. Tak fajn. Dobře, nastartujem. Tak a trošičku popojedem dál. Tak. A já zkusím vytáhnout tohleto, když tak se necháme nějak jako odtáhnout nebo něco. Počkej, tak já odjedu ještě trošku, ať tam, nám tam nenaskakuje tamto. A důležitá věc, zapneme si pohon na všechny 4. Počkej, na to byla nějaká zkratka, že jo? Rko, ne. Ečko, ne. Kvéčko. Jo, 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 Ečko. Je to tak, dobrý. Tak, fajn. To pojede o hodně líp. Tak, dáme si ruční brzdu radši. Pro jistotu, aby nám to nějak náhodou, čirou náhodou neujelo. Tak, teďkon si dáme tadyhle. Tak, lano, tažný. No, tak to jsem zdravý teďkon. Jo, možná ruční brzdu by se mohli dát pryč. Tak to nemáme ale šanci, to je trošičku špatný. Tak to vážně není šance, počkej, nemáme náhodou třeba zabrzděno. No, ale tak ono taky ten terén nějak nemá šanci vůbec ho vytáhnout z toho, že jo. No. Dobře, tak tohle je trošičku v háji. Nevadí. Zkusíme ještě tím nákladňákem to nějak vyřešit. Třeba vycouvat? Ne? Ne? Už se mi někdy stalo, že jsem se strašně chtěl něco vytáhnout, pak to dopadlo tak, že ten původní, kdo tam zapadl, vyjel a ten, kdo ho chtěl vytáhnout, tak tam spíš zapadl. No, jeď. Počka, žeby, ono tenhle totiž nemá náho na všechny 4, což je trošku blbý, ale můžeme zkusit, tak, pomůže? Ohoho, no tak to nám pomohlo luxusně, zamkli jsme diferenciál, tak ještě, ono kdybychom si tam dali řetězy, tak by to taky nebylo úplně k zahození. Vycouváme? Jo, vycouváme, doufám, že nesejmu ten jeep, že jsme si to dobře vyměřili, jo, zdá se, že jo, tak, ok, fajn, zastavíme si. Teďkon tady, jo, zároveň se nám to natankovalo a tak. Tady si můžeme dokonce zvolit i třeba, jestli tam budeme mít, já nevím, nějaký návěs nebo něco takového, nebo nějakou korbu. My si tam dáme kola teďkon s řetězy. Vidíte, že už máme teďkon řetězy. Tadyhle. Takže to je super. OK. A jdem. Jo, odbrzdíme a jdem. Tak, teď to zase pojede o trošku líp. No, ale že by to mělo jet asi nějak zvlášť dobře, to se asi úplně dát říct nebude. Hlavně neříkej, že se zase zapadneme. Ne. Nic takovýho. Jo, dobrý. Ale já si nechám zamčený diferenciál. To znamená, že se nám můžou, pokud se nepletu, točit každý kola jinak, že jo. Jeď, nějaký kameny nám tam trošičku překáží, ale to nás nezastaví nijak. Jeď. Je tam i na výběr docela dost map, ale já jsem teďka zvolil tuhle a ani vlastně nevím proč. Ale potom na různých mapách jsou i něj od začátku lepší jako auta, výkonnější a tak, ale tak tohle taky něco projede.
A navíc se nám časem může odemknout i lepší auto, jakože se o to teď pokusíme. První nejdůležitější věc, kterou jsem zjistil, že je důležitý dodržovat, je nezastavovat tadyhle v tom bahně, protože potom někdy rozjet se je už hodně, hodně těžký. To už je potom trošičku těžší. Hej, tady je to ale trošičku lepší, tady už si můžeme dovolit i zastavit, protože tady už se tolik neproboříme. Dám brzdu a já se podívám na mapu. My jsme teďkon kde? My jsme teďkon teprve tady. To se mi nějak nezdá. Ne, kecá, my jsme tadyhle, jasně. A my pojedeme, no tak já jsem chtěl původně, a jo, na, směrem na dříví, ok, jedeme dobře, protože tam se nám odemkne jedno auto, pokud se nepletu. U toho dříví, tak odbrzdíme zase, protože no, tam je takový auto na dřevo dost výkonný, který bych chtěl mít odemčený. Takže si myslím, že to není úplně špatný nápad si tam zajet. Hej, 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 hej. Jeď. Já si možná už dám tohleto zase vypnout. Ten diff... No, tak teď už to zase zapnu. Protože tady už se to zase bude bořit jak něco určitě. Jeď. To zvládnem. To se neprobořiš. Možná... Kam to zajíždíš? Kam to sjíždíš? Až úplně tam nějaký dělík. Tak to jsem trošku nezvládl. Kam to jedu, tyjo? No, tak tohle vážně nebyl dobrý tah. Ale my to projedeme i tudy. To je silný auto. Nás voda nezastaví. Jasně, prostě normálně by to lidi projeli prostě po tom bahně, že jo? Ale my ne, my si to musíme vzít přes vodu. Aha. Zvládnem. Tak vycováme trošku. Jo? Ještě šance tu je. Jeď. No. Správně. Dobrý. Tak, trošku stoč ty kola. A, aha, jasně. Dobře. Jo, už máme šanci se tam dostat. Zvládneš to? No, kousek ještě. Jeď. To je úplně nějaká pára z toho motoru, jak má úplně prostě vytížení. Nejlepší, jak se to i špiní, ale prostě jak se tvaruje úplně suprově. To bláto, to prostě když se podíváme, tak to fakt prostě nové podle těch kol se to normálně tvaruje, což se mi na tom hrozně líbí. To tomu dodává takovou realističnost. Tak, teď už jsme aspoň na cestě. Ej, to se mi nelíbilo. Ten zvuk se mi nelíbil. No, trošku podsouvneme a jedeme dál, to zvládnem. Možná to zvládnem, ale jo, my to zvládnem určitě. Projedem, nebo jo, jeď, ještě kousek. Některý úseky tady v té hře můžou být hodně, hodně nadlouho. Protože přece jenom tady ten terén je trošičku horší. Teď bych se rád podíval do mapy, ale nechci zastavovat. Tak víte co, já najdu tadyhle na to místo tadyhle, kde je trošičku suší, takový pevnější, nebo aspoň to tak vypadá na první pohled. A tam bych možná se mohl podívat na mapu. Tak, fajn. Brzda a podíváme se. Tak to teďko nejedeme nějak zvláštně, mám takový dojem. Dříví, já nevím, jestli jdeme úplně dobře. Tady se nám někde mělo odemknout takový auto, že jo? Počkej, tady se neodemyká auto. Já měl dojem, že v této mapě se odemyká auto. Aha, tak jsem asi vybral trošičku jinou mapu, než jsem původně myslel. To nevadí. Tak, nakonec jsem vybral trošičku jinou mapu. Vybral jsem mapu, která se jmenuje Pláně, takže tady budeme mít trošičku tak jako možná míň hor a víc rovinek a hlavně tu máme výkonnější stroje, což je taky super. Podíváme se nejdřív, co tu máme za auta, co tu máme za stroje. Tadyhle máme vlastně tři a mě se dost osvědčil, tadyhle sice vypadá z těch všech nejméně masivnějc, ale mě se s tím prostě nějak jako dobře jede. Tadyhle s tím má to být asi nějaký Lias možná, nebo něco takového. Tady ten oranžovej, tak já si ho přepnu. A máme tu ještě dvě na odemknutí, tohle bude Jeep určitě. Přepokládám a tohle to nevím. To je možná další ten Lias, mám dojem. Tak, tadyhle máme ho jako cisternu, my se samozřejmě můžeme dát jako něco jiného, tak já ho asi dám jako něco jiného. Nejdřív si musíme odendat tohle. Tak, odinstalujeme. A dáme si tadyhle asi servisní návěs, to bude asi nejlepší, protože... Aha, tak ne servisní návěs, ale... Tady někde bylo něco... Jo, servisní nástavba. To si dáme. Tak, teďkon máme, vypadá to sice trošku zvláštně, ale teďkon si můžeme spravovat buď tadyhle to vozidlo, nebo i nějaký jiný třeba, když budeme mít
nějaký jiný tam někde zapadlý a zničený, tak ho tím můžeme opravit. Terén kola máme, tak to si určitě necháme, super. Takže já myslím, že můžeme jet. Jedem. Tak. Nastartujem, to bychom mohli. A já rovnou zapnu. Má to náhodou na všechny čtyři, že jo? Jo, dobrý. Tak to zapnem hned a jedem. To je nějaká tma. Teď už je trošku víc vidět. OK. Tak, nějak prostě pojedem, já bych nějak neřešil, kudy přesně pojedem. Ono to nějak dopadne, co myslíte? Já myslím, že to tak bude nejlepší. Tak. Tudy, že by, je to správná cesta? Ono tohle auto, to se to nezdá úplně třeba tolik, jako řekl by si člověk, že toho projedu víc tamty, tak buď jsem měl štěstí předtím, anebo jsem projel prostě víc toho s tímhletím, než s těma ostatníma. Přesně na tomhle místě jsem předtím totiž s tím jedním z těch masivních vojenských nákladňáků zapadnul a tadyhle s tím jsem to projel úplně v pohodičce. Ale možná to bylo prostě smůla, jenomže jsem najel do nějaký špatný mezery a nebo něco takového. Těžko říct. Pak jsem ho chtěl tam tať vyrvat, ale to už se nějak nepovedlo. Protože ono přece jenom je to taky hodně těžký. A bohužel se nedají třeba zapřáhnout dva ty nákladňáci za sebe. Kdyby se si jako pomohli a vytáhli takhle někoho. I když třeba vlastně v multiplayeru by to jít mohlo. Ej, tak to jsem trošičku nedal. Vezmeme to tudy. To je taková super cesta, kvalitní. No, nevím, jestli se tomu dá říct cesta, počkejte, já tady trošičku na to míň vidím tím, jak tady je trošičku oslepující slunce a tak dále a tak dále. Jo, tak to není správná cesta. Tak, abych pravdu řekl, tak na to trošičku fakt hůř vidím, protože tady v té tmě je to trošičku horší. Takže víte co, já pro jistotu, protože chci na to vidět, tak si tadyhle hodím trošičku. Cože? 55 litrů paliva se spotřebuje přeskočením času, tak jo, no. Tak si nastartujem. Nastartujem si říkám. A sice jsme spotřebovali nějaký palivo, ale já myslím, že nám to nevadí. Hlavně, že na to uvidím. Hej, tady jsou nějaké ty posedy. Hustý. Tak fajn. Já to vezmu tudy teďko. Máme tady potom různý místa, které si můžeme prozkoumávat. Jakože my jsme teďko tadyhle, že jo. Ale tady máme, jak máme to zahalení, tak můžeme zkusit je zadním z toho a ono se nám potom tam odemkne ta oblast na té mapě, že ji potom uvidíme. Není to tak, že bychom prostě hned, kde bychom byli, tak bychom to hned odhalili, ale musíme přímo na určitý bod na té mapě jet a díky tomu potom tam uvidíme celou tu mapu na tom místě, nebo celou tu oblast zase uvidíme na mapě. Samozřejmě ne celou mapu, to musíme projet všechny ty oblasti zahalení. Tak. Jo, ale v pohodičce to jede, ne? Teď bychom teda mohli trošičku posunout kameru, abych na to trošku líp viděl. Trošku bahnu tu máme, ale to nás nezastaví. Možná jsme nemuseli jet úplně přes tu vodu, ale tak ona, ani ta voda to nezastaví. Trošku se nám to ničí. Ale to nevadí. Je trošičku horší ovládání kamery, jo, protože ta kamera se prostě neovládá tady úplně nejlíp. Na tom by mohli trošičku zapracovat ještě, ale jako dá se na to zvyknout, no je to možná spíš nezvyk, než že by to bylo až tak hrozný, ale prostě člověk by čekal, že to bude trošičku jinak reagovat, no. Ale tak to nevadí. Vemte si ty masivní kola. Ale jako fakt, tohleto oproti tomu, co jsme měli předtím, to modrý, tak oproti tomu tohleto jde jako hodně, hodně líp. Taky to má náhodou na všechny čtyři, ale tam je to fakt strašně moc poznat. To jako je hodně. Teda ne na všechny čtyři, tadyhle v tomhle případě vlastně tadyhle na všech šest, pokud se nepletu. No tak to je fajn. A 98 poškození, no tak to není moc dobrý. Ale máme sebou aspoň servisní vůz. Vemte si, že máme 167 z 600 zničení teďko nebo poškození a můžeme si to ještě opravit díky tomu servisnímu vozu, který máme tam na sobě přidělaný. Jeď. Tak tadyhle, ale to vypadá trošičku hůř, ale my to zvládneme. Spíš aby jsme se nezarazili o nějaký strom nebo něco, protože to pak je trošičku víc v háji. Já jsem to trošku víc stočil, počkat, tak zkusíme. Jo, pomůže? Pomůže. Dobrý, super. Zamkl jsem diferenciál, ale už to bylo v pohodě. Tak teď ho nechám zase odepčený, ale. Nebo tak ho zamknu. Jo, ono to fakt jede hodně líp, tyjo, taky. Prostě tyhle dvě věci na to mají strašně velký vliv.
A pokud některý z těch vozidel, jakože to je asi snad jenom to jedno, tam ten modrý nákladák, že nemá ho na všechny čtyři, tak s tím je to trošičku horší. Ale teď si vemte, že jak to suprově jede úplně. Tady to projedem. Tu vodu to bude taky v pohodě, že jo? Určitě jo. Poškození, s tím si myslím, že problém nebude. Spíše si palivo nám vystačí, protože... Ale tak ono nám vlastně to palivo teď ubylo hlavně kvůli tomu čekání, že jsme posunuli ten čas. Ale udělali to docela dobře. Sice teoreticky nemá logiku, že nám ubylo palivo, když bychom tam jenom stáli a měli vyplej motor, ale tak museli to udělat asi nějak, nebo chtěli to udělat nějak asi, aby to jako něco nás stálo. A co jiného by nás to stálo než palivo, že jo? A aby nás to stálo poškození, to by bylo zase divný. Tak, my si můžeme vlastně dát i na mapě, což mě došlo až teďkon, no super, jsem tam zastavil. Aha, my jsme si tady něco omylem dali teďkon, nějaký waypoint, což jsem úplně nechtěl. My jsme tadyhle. Tak, co kdyby jsme si dali tadyhle. My si můžeme totiž umisťovat tadyhle ty waypointy, ale nejenom jeden, ale víc za sebou a tím takhle můžeme poskládat cestu, což je úplně taky super. Takhle. Tak, nesmíme dávat ale OK, protože tím se to zruší, což je trošičku, člověk by normálně dal OK, že jo, a řekl by si fajn, bude to dobrý, normálně mě to povede, a ono, když dá člověk OK, tak se to jaksi zruší ta navigace. Tak, my pojedeme teď, to tady vidíme vlevo nahoře na té, teď jsme trošičku zapadli na té, na tom kompasu, tam vidíme tu červenou čáru, ne tu, co je nahoře, to je sever, že jo, ale ta, co je trošičku víc na západ. Hej, tak teď to není úplně dobrý, ale my to zvládneme, to bude v pohodě. Tak, někde bychom se tu měli odebrat na západ, ovšem teda úplně nevím kde. A tady určitě bude nějaká cesta. Tadyhle to vypadá, že tady je nějaká odbočka, že jo? Určitě, jo, vypadá to tak. Tak tady odbočíme. To zvládneme. Tak. A jejda, tak to nevyšlo úplně podle plánu, měl jsem to víc stáčet, ale jo, v pohodě. Tak, zvládneme to. Dobrý. Ještě víc točím, tyjo, každou chvilku tam máme poškození, vidíte to? Ale tak se nedá nic dělat. A dokonce tady vidíme i na zemi, dokonce tady ten waypoint, nebo tam tu navigaci. Tak, dobrý. Tadyhle stočíme. Dobrý. Bacha na stromy, teď jsem to řekl, nevadí, to bylo jenom zrcátko, no, to je nedůležitý, že jo. Tak, samozřejmě to není úplně přesně, já jsem se s tím až tak nevyplal s tím nastavením té cesty, ale to nevadí, tak vidíme to zhruba, kam máme jet, že jo, nebo kam chceme jet, takže to nevadí. Tadyhle to projedem přes tu vodu, když je člověk moc hluboko ve vodě, tak mu to ubírá taky to poškození a hodně rychle, nejdřív mu to tohoto tak trošku jako upozorňuje, ale když je pak hodně už hluboko, tak pak už ho to ani nějak neupozorňuje, nebo spíš jako píše mu to tam jako, že je pod vodou a ubírá mu to hodně, hodně rychle poškození. Což taky není úplně nejlepší. Tak, ale měli bychom se tady někde dát nalevo, ovšem to teda úplně nevím kde. No a budeme důvěřovat té cestě. Jo, ono to už musí být tady ten cíl někde. Že jo? No určitě jo, protože to už hodně rychle se otáčelo. Tak zkusíme to vzít tudy. Jestli to nějak půjde. Jestli to nějak tudy trefíme. Jo, tak já to ale mezi stromama to se mi teda úplně nechce, ale já bych to zkusil, já bych to riskl, protože mezi těma stromama je to úplně nejtěžší. Protože jako vyhbat se těm stromům, to je úplně šílený. No jasně, tak ten já jsem, ono některý stromy člověk prorazí, totiž jakože je vohne, ale tohle asi nebyl jeden z nich prej. No, přes ty stromy bych to neriskoval radši, protože ještě se tam nějak zasekneme. Jakože se nám to málem stalo, jsme to trošičku víc zničili, no už to máme dále dost zničený, 458 z 600, tak to není úplně dobrý, už vidíte, že se nám z toho trochu kouří. No už nám to svítí červeně, to poškození. A to jsme tady, že jo? No jasně. Tamhle už je ten terénák, který se nám... Nepadej, mám mouku na ruce, vypadni mouko. Dobrý. Tak to není dobrý, to rozhodně není dobrý. Tak myslím, že jsme dojeli. Tak to, abych to radši nechal, než se to převrátí na střechu. Počkej, máme šanci. Jo. Jsme docela zvládli. No a všem z tohohle už nevyjedeme ani náhodou. To ani omylem. Tadyhle to je totiž tak debilní, že to je to úplně nahnutý ten most.
tady jsem se už převrátil dvakrát, abych pravdu řekl, dvakrát. A ještě s dvouma autama, jo, že jsem měl vytáhnout, takže jsem tady měl potom tadyhle na té pravý straně a na levý straně převrácený auto. Jo, to jsem šikovnej, že jo. A to se stává prostě, no, to nevadí. Dělej. No, věď to. Tak asi ne. Dobře, tak mu bude muset něco přispěchat na pomoc. Stejně je hodně zničený, což teda nebrání v tom, aby jel, ale... No, tak tohle se necháme zaplý, ale zkusíme mu přijet něčím na pomoc. Tak co tímhle? Zkusíme to. No, možná spíš tím druhým. To bude možná lepší. No, to je v pohodě. A necháme si asi tohle, počkat, dáme velká kola. Velká kola, tak. Dobrý. Co, že tady mám ještě nějaký vytunění, tak to se podíváme. Čelní výtuch. Já bych radši dal to druhý, protože to je asi silnější a tadyhle to je právě to, s kterým jsem zapadnul. Takže mě to dalo nějaký blbý zkušenosti do začátku, že s tím nějak jet nechci. Dálniční kola, jasně, schválně jak vypadají. No určitě, dálniční kola, to by tady dopadlo hodně špatně. Ochrana kabiny, tak to si radši dáme. Přídavné osvětlení, to mě vždycky mátlo, takže to bych si ani nedával. Rezerva, no tak jako proč ne, že? O, já myslím, že můžeme, sice ta korba je nám na nic, takže tu korbu jich odendal. A dáme si místo toho radši palivovou cisternu. Protože palivo taky potřebujeme, že jo, tam, takže to se bude hodit. Se to prohodilo trošičku, protože tadyhle ten sice neměl mít korbu, neměl mít servisní mus, ale tamto, s kterým jsme jeli předtím, mělo mít cisternu, no mělo, prostě mělo od začátku a my jsme tomu dali servisní mus a teď zatím bude muset jet něco s cisternou. Ne, že by to mělo málo paliva, to zatím ne, ale tak když už, doufám, že nás to vede správně, se radši podívám. Radši jo, hele, já myslím, že asi by to, tu krosu, to nějak daleko. Jo, jasně, proč ne, to nějak zvládneme tam dojet. Sice tam nemáme nějak, no tak ono tam stejně nevidíme. Aha, neříkej, že jsme už v začátcích zapadli. To značí o kvalitě. Ne, tak prostě jsme si nezapli tohle, že jo. Teď už to vyletí úplně. A no, už teď už je to v pohodě. Teď to pojede, no tohle to taky je výkonný, koukám docela. Docela hodně slušně. Těžko říct, jestli je výkonnější tamto nebo tohle. No, pokud s tímhle zapadneme, tak tam pojedeme ještě s tím druhým, takže to když tak otestujeme. Předem řeku, to se zvládne, to se musí zvládnout. Jo, dobrý, to projíždí v pohodě. Tak, hlavně aby jsme to neutopili, ale to se nám zatím nezdá, že by se to, že bychom to utopili, takže je to zatím v pohodě. Tak, projedem bahnem. Je to trošičku dál, ale tak my tam dojedeme časem, časem určitě. Tak, pozor. Pacha na stromy. Dobrý, to je bez problémů, to je naprosto bezpečný. Tak, je ta cesta už trošičku lepší, už se to tady tolik neboří. Když teda s naším štěstím se proboříme i na asfaltu, ale, to nevadí, ale v pohodě. Tak, tadyhle to bude muset trošičku objet. No, dobrý. Tadyhle vyjedeme malý kopeček. No, malý kopeček, spíš tady projedeme hlavně tou vodou. Tak to, abych to vzal radši potom bahně, protože já nechci úplně do hluboký vody radši. Protože je přece jenom hluboká voda a nákladňák to nejde úplně dohromady, si myslím. To asi není úplně ta nejlepší kombinace. Ale tak tady to zkusíme projet, jo. Nejsem si úplně jistý, jak to dopadne, protože nejsem si úplně jistý, jak je to hluboký. No a vidíte, už to nám to ukazuje nebezpečná úroveň vody. Jako by se to mohli projet nějak. Já to risknu, hele, riskneme to, ono to zvládneme. Musíme to zvládnout. Neříkej, že jsme zapadli hlavně, neříkej to. No my jsme tam totiž blbě najeli na jeden kámen, že jo? Takže my couvneme. Kdyby jsme se více rozjeli, tak by to bylo v pohodě. Cože, proč se nám to najednou poškození? Neříkej, že jsme zapadli. Tak to radši vyjedu, vycouvám. Kašlem na tu vodu. Couvaj. My utopíme prostě všechno. Jedno utopíme, druhý se nám převrátí tam. Ne. Dělej couvej. To zvládneš. Musíš to dát. No. To je trošičku horší situace. Navíc ještě nám to odbírá poškození, protože jsme pod vodou. Dělej. Tak ne. Tak asi prý nevyjedem.
tak to je trošičku fakt horší. Počkej, už se to, jo, už to najelo nějak dobře, a teď už se nám to, ne, tam je nějaký kámen, že jo, to je úplně jasný. No jasně, že jo, tady kameny nám zase brání. To zvládneš, probouříš kameny, jo, žeby. Tak jestli tohle vyjedeš, tak máš u mě medaily. Jo, sláva. Dobře, já už nebudem dělat taky kravinky. Do vody příště už nepojedem. Radši to vezmeme po lepší cestě. No, lepší cestě, ona jako je lepší, ale ne až o tolik. Ne, že by to byl asfalt. Ale asfalt tady v některý mapě, myslím, na kousíčku taky je. Musíme ho nějak dohonit. Musíme za ním nějak zajít. Já bych to vzal prostě tudy. A ono tam časem možná dojedeme, možná nás potká ještě spousta překážek, ale to nevadí. Jo, doleva. To tady se to stáčí, takže tady by se to mohlo zvládnout i v pohodě. Stromek projedem, nebo spíš, no, projedem, mohli jsme ho i projet, jo, ale objedem naprosto bezpečně a bez problémů, tak. OK. Tak, fajn. Zatím to vypadá celkem dobře, takže tadyhle je taková bezproblémová cesta a navíc směřuje skoro přímo k tomu místu, kam jedeme, kam míříme, takže to je docela dobrý. Akorát tadyhle teda se mi to úplně, že bych to vzal tudy. A já bych to neriskoval, hele. Teď nějak, jo, ono se to tam bude stáčet určitě, jo, hele. Takže nebudem dělat blbosti, radši pojedem fakt po cestě, ať nejezdíme přes ty stromy, protože to by mohlo dopadnout hodně, hodně špatně. Jedeme trošičku jinak, než jsme jeli předtím, ale to nevadí. Ono tam snad dojedeme i tak. Nějak se to boří. To není úplně dobrý. Dělej. To bude dobrý. Jo. Bahno pryč. Nejlepší moc ne, ale... Stalo se mi už jednou, že se mi mezi dvě nápravy tadyhle zaseknul kámen. To je úplně nejlepší, co se vám může stát, že jo? To je úplně úžasný. No, asi si umíte představit, že to bylo trošičku víc v háji. Tak, tadyhle to vezmeme. Tak, vezmeme. Já nevím, jestli to je úplně správná cesta, ale jo. Počkej, tam je nějaká louka taková. Já to vezmu takhle. A teď doleva, stáčí, doleva, dělej. Tak, přes tyhle stromky to je v pohodě, protože ty můžeme zlámat. Nevím sice, co na to řeknou ty, co se starají o ten les, ale to nevadí. Tak. Dobrý. Jedem, bacha na tenhle stromek, protože ten by nás zarazil. No, vidíte to, že to není úplně nejlepší cesta. Já zase prostě to musel vzít. Ne, já to vezmu po cestě. Vážně, počkej, tam to vypadá. Ne, to kašlem na tohle. Kašlem na to. O co jsme se to zarazili? O strom zase, že jo. Nebo co jinýho? Nic jinýho není. Je to výkonný auto a tak, ale to, že by to probořil takhle tlustý strom, to zase ne. Fajn, tak. Se otočíme, tak. A jdeme doleva. Když tak člověk se může vytáhnout i pomocí stromu, což je taky velká výhoda a možná se nám to někdy bude hodit, ale doufám, že ne. Jo, doufám. Tak. Aha. No, teď tady to zase stáčí doprava, tak já nevím, co jsme tam dělali, že jo. No, teď jo, to je v pohodě, tadyhle se to bude ještě trošku víc stáčet doprava a my tam možná i dokonce dojedem jednou. Doufám, že tam nespadneme za tím dalším nákladňákem. To by vážně dobrý nebylo. No, trošičku počká, tadyhle to je cesta nebo ne? Jo, je to cesta, super. Super. Tak. Hej, tak tadyhle se už možná blížíme k tomu, počkat, co to je, kde to jsme. Teď to vypadá zajímavě. Teď to vypadá hodně zajímavě. Co to je? Po nějaký rozpadlý barák, nějaký úplně. A kameny nám to tadyhle v tom moc nepomáhají. Jeď. Dobrý, to bude v pohodě. Jeď. Dobrý. Aha. Tak tadyhle to není správná cesta. Kudy teda vede ta cesta? To mi vysvětlete. Jo, tadyhle.
počkat, tam zase nevidím přes ten barák, jo. Prava, stáčej, tak to nebylo dobrý. Trošku jsem tam ťuknul, to nevadí. Ještě trošku stáčej víc. A, málo stáčíš. Tak, přes ty stromy tam zase nevidím. Nevidím na to. Ono totiž tak, jo. Já doufám, že to je cesta teda. No, ono se to tváří jako cesta, ale úplně jako cesta to nevypadá. Někdy člověk neví, který stromy může porazit a který ne, no tak tenhle stromek na tom není úplně nejlíp. Tak, jej. Já se podívám na mapu, hele. Aha, kam jsme to zajeli až, tyjo. Jo, tak to je dobrý, no, to je fajn. Tak já myslím, že bude nejchytřejší couvat. Prostě vycouváme, kašle na to, že jsou tam stromy. Tak. No tak úplně kašlat na to asi nebude moc, protože se to nějak jako nehýbe, to auto. Dobře, to nevadí, hele, já trošičku posunu zase čas, protože já na to fakt nevidím tadyhle, příště si musím otřít trošičku víc display, protože nebo si to aspoň dát nějak, aby mě dobrý, teď už na to vidíme trošičku víc. A vypadá to tady úplně jinak, než to vypadalo v noci. Jo, to je fajn. Tak nastartujem. Tak. A já bych to vzal tamhle doleva. Tak tam tomu baráku zpátky. Tak, no, to nám nevadí, to nám nebude bránit v cestě určitě ten strom. Tadyhle ten strom, ale je na tom trošku hůř. No, když tak porazíme ten nějaký malý stromek. Malý stromek se dá v pohodě porazit, ale tadyhle ty velký, to už je trošku horší. Jo. Aha, dobrý. Kousek. No. Stač. Aha, tak to není úplně dobrý, ale... Proč? Jo, ještě kousek, jeď. To jsme si zasekli o kámen? Asi jo. Asi určitě. Aha, o tenhle kámen. Dobře, tak já bych vycouval, hele. Tak, a teď zkusíme obět. Jo, v pohodě. Jestli jsem na ně nenajel zase nějak. Ale jo, asi dobrý. Tohle asi nevědem, co? Ten barák, že jsme úplně skočili, to trošičku víc není šance. Tam je nutný se dostat nějak tamhle, ale tady fakt není tudy šance. Tam to vypadá jako cesta dobrá docela, ale... Tam by se potom dalo dobře jet, ale tam to ne... A já to zkusím prostě projet, to bude dobrý. Ještě couvnem. Tak, doleva. Dobrý. Kousek. Jeď, ne, blbá větev. Tam, mohli jsme tam dobře projet, kdyby tam nebyla ta větev. Nebo tam ještě další strom před náma. Ta kamera se fakt tak blbě otáčí, že to není možný. Jo, tady ještě tenhle stromek, aha, tak to zkusíme víc točit doleva. Jo. Šance, dobrý. Ovšem tady musíme zatáčet zase doprava, protože... Jo, já už ho vidím, hele. Tam už je ten převrácnej. No jo, tak to bude, teď to bude to nejtěžší. Protože toho vyrvat, to bude... Jak tam je úplně převrácený, ty kráso. No převrácený už ani tolik ne, ale hlavně zapadlej. Tak. Budem couvat, hele, to se zvládne i couváním. Tadyhle se to moc neboří naštěstí, což je jediný štěstí. Tak, a teďkon dáme pokročilý a jo, tadyhle, tak, muška zase, a teďkon jedem, Virvio, to zvládnem, věřím ti, hele, no tak ono hrvát ho přes ten roh taky není úplně nejlepší, musíme se rozjet trošku a třeba ho vytáhnem, tak, takhle po kousíčkách možná ho jednou vytáhnem. Možná. Ono kdybychom ho rvali víc přes tu trávu, možná tak by to bylo lepší. Ono ho potřebujeme trošku víc otočit, protože on se tam takhle rve úplně přes ten roh a to se fakt nedá. No. No, tady se bude bořit akorát. Ale tak zkusíme to. Jo, počkej, on se trošku víc pohnul, ne? To není úplně dobrý, ne? Dobře, tak já mám nápad. Půjdem tady, ale aby jsme tam nespadli za ním.
dělej, couvej. Tak. Teď ho vytáhnem, teď ho vytáhnem. Ne. To byl dobrý plán. Možná bude muset dělat za zadek, protože to couvání asi není úplně nejlepší. Dobře, tak změna plánu. Tadyhle tohle odendáme. Tak. A teď se zkusíme otočit. Bak hlavně, ať tam... Jo, počkej, já myslím, že jsem to oddělal. Tak asi prej ne, teď už to ale oddělaný máme. Tak, teď se otočíme. Jsme to tady trošičku více rozblátili. Tak. OK. A teďkon... Tady souvnem. Dobrý, to by mohlo být. Teďkon líp. Prostě, tak, zabrzdit. Dobrý. A... Dáme si zase to lano. Hej, hej, hej. Tak, já tam zase nevidím nějak. Tadyhle. Tak. No, tak to bude zajímavý. To bude hodně zajímavý. Jo. Tak to není úplně... Aha, jasně. Trošičku mě něco nedošlo. Ruční brda. Jo, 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 to vypadá nadějně, to vypadá nadějně, to ono se to asi hlasí stejně jako při tom couvání, co? Musíme prostě vyrvat ho úplně. Tak. Nevadí nám nic, co se stěžené, ne. No. Kdyby jsme se dostali trošku víc. Kdyby mohl být další, no v multiplayeru by to asi šlo, co? Kdyby byl někdo ještě zároveň prostě tadyhle v tom nákladňáku a mohl by díky tomu ještě přidávat plyn. Jo, multiplayer tohle může být docela dobrý. Jo, kousek. Jo, teď je šance, ale velká. Tak asi ne. Dobře. Ještě zkusíme jeden plán. Tohle zabrzdíme. Tak, teďkon odděláme tohle. OK. Teďkon si přendáme tohle. Tak, teďkon, je to hodně poškozený, vím, ale nesjíždí nám hlavně. Tadyhle si dáme lano. Tak to musíme nejdřív nastartovat, dobře. Tak, servisní nástavbu použijeme, když až potom, jestli to došáhne teďkon, toť otázka. Jo, na něco to dosáhne. Protože jsme to přidělali k nějakému stromu, sice jsem ho skoro neviděl, ale to nevadí. Tak, a teďkon, teďkon otázka, jak se vlastně používá... Čeká, to bylo mezerníkem? Ne. Nějakým tlačítkem takovým, kterým se to přisávalo. Ten naviják, tak to není ono. F-kem se to dělá, F-kem, OK. Tak, teďkon to bude pořádný. Jo, táhej. Tak to nám až tak ten, ale jo. Ten naviják je fakt silný, ten je úplně nejsilnější ze všech. To se divím. Dobrý. Tak, trošku to vytáhlo možná. No, vytáhnout to moc nevytáhlo, ale... Jo, dobře, zkusíme ještě jednu věc. To teda nevím úplně, jestli se povede. Ale zkusit to zkusíme. Za pokus to stojí. Kdyby jsme dosáhli až tam tom stromu, tak by to bylo super. Tak, teď zkusíme. Ne, my ho stáhneme dolů, tak to nebyl dobrý nápad. Tak to nebyl vážně dobrý nápad. OK. Tak zkusíme tadyhle. Tak. Když jakmile si přendáme ten nákladňák, tak bohužel máme hned úplně jiný ty lana, nebo ty lana prostě máme odendaný. A teď bychom ho mohli vyndat, teď bychom ho vážně mohli. Fkem ještě. Jo. Počkej, ne, nestahuj se, prosím tě, nestahuj se. Ono to stahuje totiž dolů akorát. Jako trošičku ho to posouvá, ale... Ne, dostatečně. To by se musel ještě... To by se musel ještě, nevím co. Ne, nespadni, nesmíme uvolňovat. Dělej. Trošičku víc to nezvládáme. Jako můžeme zkusit ještě druhou stranu, ale to si nejsem úplně jistý, jestli je možný ho vyndat. Tak, zkusíme to, jasně, ťukneme do něj, to je v pohodě. Teď ho úplně vyrvem prostě, úplně vyletí ven. Tak ne, no. Tak ne. Tak nevím, jestli je šance ho teď vyndat, možná nějak jo, ale já zkusím trošičku vychytat.
Možná takhle by si někdo řekl, že to je totální kravinka, jo. Ale ono ne. Se nám to úplně nejvíc povede teď. Protože my jsme to čoupli. To fakt není šance ho vyndat odsaď asi. No to nevadí, hele. Já se s váma už pro tenhle let's play rozloučím totiž. Možná je to trošku kratší, možná ne, teď nemám úplně představu o tom čase. Každopádně chtěl bych ještě odsaď ze Šumavy natočit další let's play takovýhle zvenku. Buď na hru Spin Tires, nebo ještě na jinou hru, buď nějakou speciální třeba, která by se takhle hodila jako na venkovní prostředí, a nebo i když na venkovní prostředí se v podstatě hodí každá hra. A nebo úplně nějaká hra třeba z těch pravidelných sérií, to by se vidělo. Každopádně odsaď chci určitě něco natočit, takže uvidíme, kdy uvidíte tento let's play, buď ho vidíte, pokud ho vidíte ještě po dobu, co jsem už na Šumavě, tím pádem by to znamenalo, že jsem našel někde nějakou Wi-Finu, přes kterou jsem to mohl uploadnout, anebo ho vidíte, až jsem zase v Praze. A to znamená, že jsem nenašel na nějakou Wi-Finu, přes kterou bych to mohl uploadnout a musel jsem to uploadnout až doma. No, to uvidíme. Každopádně pro tento let's play, pro toto video se s vámi rozloučím. Pokud se vám video líbilo, ohnojte video lajkem. Pokud jste informovaný o další videí z kanálu Gamekeeper.cz, dejte odběr nebo subscribe a já se na vás budu těšit. Loučím se a čau.